Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 17. dubna 2020 a vy posloucháte zprávy ze studia Kladno. Nejdříve se podíváme do koronavirového světa. Jak to vypadá nejen ve světě, ale i u nás? Tak u nás máme v současné době nakažených 6437 osob s prokázanou nákazou a zemřelo 170 osob. Ve světě je tuto dobu nakažených 2,152,646 osob. Zemřelo 143,801. Nejvíce postižené jsou Spojené státy, kde je potvrzených případů 667,801. Zemřelo 32,917 lidí. Druhé je Španělsko. 184,948 potvrzených případů a 19,315 lidí zemřelo. Třetí, Itálie. 168,941 lidí potvrzených koronavirem, zemřelo 22,170 osob. Další je Francie v pořadí. 147,091 osob potvrzených, zemřelo 17,941 osob. Další na řadě je Německo. 137,698 potvrzených případů a 4052 lidí zemřelo. Další v pořadí Velká Británie. 104,145 lidí potvrzených a zemřelo 13,759 osob. Za Velkou Británií následuje Čína s počtem potvrzených případů 83,403, zemřelo 3,346 lidí. Za Čínou máme Irán. Potvrzených je 77,995 osob a zemřelo 4,869 lidí. Za Iránem Turecko 74,193, zemřelo 1,643 lidí. Do desítky patří i Belgie s 34,809 potvrzenými případy a zemřelo zde 4,857 lidí. Následuje pak Kanada, Brazílie, Nizozemsko, Rusko a tak dále a tak dále. Takže vážení a milí přátelé, není to žádná legrace, tak jak se v současné době snaží někteří politici a i někteří lobbysté, kteří nám tady chtějí přesvědčit lidi, že se o nic nejedná. Ne, je to těžká infekce a záleží na nás, abychom měli dobré výsledky, protože velkým uvolněním samozřejmě dojde k tomu, že se nákaza bude šířit. Zůstáváme u tématu COVID-19. Ministerstvo povolilo používání japonského léku na COVID-19, takže jsme tady u nás doma. Ministerstvo zdravotnictví povolilo používání japonského léku na COVID-19. Léčivou látku favipiravir, prodávanou jako lék na chřipku, a Vigan, jehož použití pro nemocné novým typem koronaviru bude experimentální, bude možné pacientovi podat na základě jeho informovaného souhlasu. Vyplývá to z dokumentu, který dnes ministerstvo zveřejnilo na webu. Japonsko tento lék dodává do 20 zemí a my jsme jednou právě z těchto zemí, také díky Tomio Okamurovi. Jak se říká, za vším hledej peníze. Podíváme se tedy na Moravu.
Zemědělská firma Zemos, patřící do koncernu Agrofert, začala obdělávat lokalitu u Uherčic na Břeclavsku, kde byl donedávna zhruba 7-hektarový mokřad. Vytvořil se na poli během posledních několika let a stal se významným místem pro vzácné ptáky a obojživelníky. Jak ale o Velikonocích upozornila česká společnost ornitologická, mokřad někdo vysušil. Jeho zmizení vyšetřuje Česká inspekce životního prostředí. Jak deník na místě zjistil, firma Agrofertu začala pozemek okamžitě připravovat pro sedbu. Peníze na prvním místě. V další části se podíváme na příspěvek doktora Ivana Davida, europoslance, který tento článek psal přímo z Bruselu. V rámci boje proti COVID-19 chce většina europoslanců propustit migranty z internačních táborů. Další chtějí i amnestii pro vězně v celé Evropské unii. Včera Evropský parlament projednával sadu dokumentů, jimiž chce Evropská unie v uvozovkách čelit krizi způsobené pandemií koronaviru. Jde o hodně nesourodou sadu dokumentů předložených Evropskou komisí. Brusel udělal to, co jsem předpokládal. Krizi způsobenou COVID-19 chtějí eurokraté zneužít k dalšímu přesouvání pravomocí z členských států na Evropskou unii. Komise navrhla zřídit další, v uvozovkách, ústřední orgány unijní správy, které by měly mít na starost vrchnostenské řízení členských států v případě epidemií. Kromě toho jsme projednávali i návrhy rozpočtových opatření, z nichž některé souvisí s COVID-19 více a jiné poněkud méně. V případě návrhu na přesunutí peněz na zřízení úřadu Evropského federálního prokurátora jsem opravdu velmi těžko hledal, jak by to byť i vzdáleně mohlo souviset s bojem proti koronaviru. Tento patogen se nebojí ani vnitrostátních prokurátorů a jsem si jist, že sebemenší respekt nebude mít ani před těmi unijními. Využít nouzový postup ve zkráceném jednání pro přesun peněz na tento účel nemohu nazvat jinak než překroucení smlouvy o Evropské unii a o fungování Evropské unie a jednacího řádu Evropského parlamentu. Financování takového úřadu mělo být podrobeno normální rozpravě s normální možností předkládání pozměňovacích návrhů. Soubor opatření v uvozovkách předložený komisí vypadá tak, jako by jednotliví komisaři vymetli šuplíky v rámci nouzového zrychleného projednávání, s omezenou rozpravou předložili věci, které by si jinak za normálních okolností možná ani netroufly. Je jich již tak dost. Třaslavou směs se pak pomocí narychlo psaných pozměňovacích návrhů pokoušeli vylepšit poslanci. Kvantita tentokrát dostala přednost před kvalitou. Podobně jako komisaři i pro unijní poslanci předložili vše, co považují v uvozovkách za dobré a myslí si, že by mělo být rychle realizováno. Úprava návrhů komise cestou pozměňovacích návrhů, které jsme včera projednávali, mi připomněla scénu s Rudolfem II. A dvěma alchymisty v legendárním filmu Císařův pekař Pekařův císař, v nichž údajný cizokrajný expert vysvětluje císaři a Edvardu Kellymu svůj postup výroby kamene mudrců slovy hatláma, patláma, e zaprťála, e chánu a chánu. V rámci řešení migrační krize, kterou na řecko-turecké hranici způsobilo Turecko úřady řízeným posíláním migrantů do Evropské unie, navrhla komise propustit z detenčních center všechny migranty, včetně těch, kterým bylo udělení azylu úřady zamítnuto a čekají na deportaci. Většina pro unijních poslanců z frakcí socialistů lidovců RENEF včera předložila v uvozovkách společný kompromisní návrh, který v rozpočtu na letošní rok na jejich uvozovkách začlenění do společnosti členských států chce vyčlenit více než 1 miliardu eur. Část poslanců za zelené se tento návrh pokusilo ještě v uvozovkách vylepšit výzvou členským státům k vyhlášení amnestie pro vězně. Jiní šli ještě dál a požadují vyprázdnit i vazební cely.
Frakce Identita a demokracie ID, v níž působí europoslanci za SPD, k tvorbě tohoto společného kompromisu naštěstí nebyla federalisty vůbec přizvána. Naše frakce předložila vlastní návrhy, které však byly prohlášeny za neslučitelné se společným kompromisem. My jsme totiž chtěli opravdu pravý opak, tedy ponechat na úrovni členských států to, co se osvědčilo, a neprovádět nebezpečné experimenty s novými centrálními úřady. Včera jsme do noci na dálku elektronicky hlasovali zasláním naskenovaných vyplněných hlasovacích lístků o předložených pozměňovacích návrzích. Vzhledem k tomu, že většina z nich je podobně bizarních jako návrh na vypuštění migrantů a vězňů do běžné společnosti, své voliče asi nepřekvapím, když uvedu, že jsem pro ně nehlasoval. Dnes po vyhlášení výsledku hlasování o uvozovkách kompromisech budeme schvalovat balík opatření jako celek. Vzhledem k tomu, co jsem dnes viděl, že do něj komise a poslanci připravili, pro návrhy nehodlám hlasovat. Tolik celý článek od Ivana Davida. V další části se podíváme na informace od Boženky Vajtingerové, zprávy odinut z 16.4.2020 z noční hodin. U stovek námořníků letadlové lodi Charles de Gaulle byl zjištěn koronavirus, informuje o tom francouzské ministerstvo obrany. V Rusku byl odhalen pacient číslo 1, který zavlekl koronavirus do Ruska z Itálie. Prvními dalšími nakaženými byli jeho staří rodiče. V Moskvě zemřeli další pacienti s koronavirem, informuje o tom operativní štáb. Máte na to 3 dny. Ve státě New York zavádějí režim nošení roušek. Povinné nošení roušek přikázal svým výnosem guvernér Andrew Cuomo. První osoba, na které byla testována vakcína proti koronaviru, sdělila své první dojmy. Podle slov Američanky žádné zvláštní nepříjemné následky na sobě nepocítila. Vrchol cynismu byly zveřejněny záběry z banketu u příležitosti v uvozovkách oslav hladomoru. Poslanec za stranu Sluha národa zveřejnil fotografie a video pořízené na Žranici věnované připomínce hladomoru z 30. let. USA překonali antirekord v počtu úmrtí na koronavirus za 24 hodin. Celkem se v USA nakazilo už 667 500 osob, zemřelo zde dohromady téměř 34 000 lidí a my jsme již ty počty aktualizovali. V USA informovali o nebezpečném doprovodu svého letadla ruským Su-35 nad Středozemním mořem. Letadlo ruského vojenského letectva proletělo 25 stop, tedy méně než 8 metrů, před americkým hlídkovým letadlem, a to navíc ještě vzhůru nohama. Pentagon si myslí, že Čína dosud utajuje reálné údaje o koronaviru. Šéf Pentagonu Mark Esper obvinil Čínu z utajování informací o koronaviru od samého počátku epidemie až dosud. Poznámka Svobodného rádia, ano, měl svým způsobem pravdu a některé počty byly skutečně opraveny. Dílu nepřítele v Donbasu. Vybuchuje technika a mrzačí karatele, byly zveřejněny zajímavé výsledky průzkumu. V německé zoologické zahradě ve městě Neumünster se dostali do stavu, kdy museli vytvořit seznam zvířat, která budou zabíjet, aby jimi nakrmili jiná. Zničit Rusko. Západ sponzoruje trh se smrtí v Ruské federaci. Liberálové a liberální média propagují drogy za peníze západních nevládních organizací. Ztráta miliard, jak se úřady rozhodly pomáhat Ukrajincům přežít karanténu, je očividné, že důsledky karantény bude země rozdýchávat minimálně do konce tohoto roku.
Bělorusku hrozí strašlivý konflikt a katastrofa jako na Ukrajině, mimo jiné v souvislosti s šířením koronaviru. Byla zveřejněna otevřená výzva zástupců běloruské veřejnosti adresovaná nejvyšším představitelům Ruska, Běloruska, svazového státu, moskevskému patriarchovi, metropolitovi minskému a zaslavskému archovi, vší Bílé Rusy Pavlovi a dalším vysokým státním funkcionářům obou zemí. Petice kritizuje současný postoj běloruského vedení a vyzývá k urychlení integrace ruského světa. Smrt kosí planetu. Nemocných s diagnózou koronavirus jsou již 2 miliony. V Argentině hlásí, že za tak krátkou dobu nikdy v historii nebylo vykopáno tolik hrobů jako v současnosti. Vědci zjistili, co čeká osoby, které překonaly COVID-19. Tyto osoby budou mít vyšší riziko onemocnět celou řadou nervových chorob a psychických poruch od depresí a psychózy až po komplikaci s centrálním nervovým systémem. Trump prohlásil, že pomůže Rusku, mají to tam teď složité, ale my jim pomůžeme, řekl prezident USA. Spojené státy podezírají Rusko z experimentů s jadernými zbraněmi, píše se o tom ve zprávě státního departmánu předloženého kongresu. Kyjev byl v uvozovkách obklíčen kontrolními stanovišti. Ode dneška se na Ukrajině posilují opatření v boji proti šíření koronaviru. Zdrojem COVID-19 nebylo tržiště ve Wuhanu, hlásí televizní stanice Fox News. Podle slov stanice se Čína pomocí wuhanského tržiště snažila odpoutat pozornost od biologické laboratoře. Polsko jako první země Evropské unie chce zrušit volby a nechat kvůli koronaviru stávajícího prezidenta ve funkci. Samozřejmě se jedná o návrh vládnoucí strany Právo a spravedlnost. Zpomaluje se tempo nárůstu nemocných koronavirem v Rusku, zatím tomu nic nenasvědčuje. Včera činil přírůstek počtu nakažených 3388. Vedení Evropské unie informovalo, jak bude postupně otevírat hranice. Vypracovaný plán nepotěší ty, kteří se touží v brzké době dostat do Evropy. Hlavní epidemiolog Moskvy předpovídá vrchol koronavirové epidemie v Rusku na červen až červenec. Každý den bude ještě dlouho počet nových nemocných růst a počty úmrtí bohužel také. Trump se chlubí, že vrcholu epidemie bylo už v USA dosaženo a rozdává Američanům peníze z rozpočtu svým jménem. Ministerstvo financí rozhodlo, že Trumpovo jméno bude natištěno na poukázkách na pomoc. Toto rozhodnutí je označováno za bezprecedentní. Zelenský přijel na Zakarpatsko na inspekci ukrajinské armády. V oblasti je evidováno 116 potvrzených případů koronavirové infekce. Ve Francii havaroval vojenský vrtulník. Jsou hlášeny oběti na životech. Francouzské ministerstvo obrany informaci o ztrátě vrtulníku potvrdilo. Pušilin podepsal výnosy o finanční pomoci u příležitosti dne vítězství 75 000 rublů veteránům. Peněžní pomoc dostanou ale nejen veteráni Velké vlastenecké války, ale i další kategorie občanů. Běloruské politické vedení žádá Evropu o úvěr ve výši 1 miliardy dolarů. Otázka byla vznesena běloruským vicepremiérem na konferenci s vicepremiérem Evropské banky pro rekonstrukci a rozvoj.
Ve městě Tjumeň navrhují přejmenovat pražskou ulici na Koněvovu. Poslanec státní dumy za Tjumeňskou oblast považuje za nepřípustné, aby ve městě zůstala ulice pojmenovaná po hlavním městě státu, který projevuje nepřátelství k Ruské federaci a boří sochy sovětských osvoboditelů. Pandemie koronaviru skřížila plány moldavských sodomitů. Příslušníci sexuálních menšin chystali pochod, který museli nyní kvůli ochranným karanténním opatřením zrušit. V Evropské unii zveřejnili rekordní částku výdajů kvůli pandemické krizi. Za poslední 4 týdny Evropská unie udělala více než za 4 roky od doby předchozí krize, prohlásila prezidentka Evropské komise. Evropská unie a členské státy vynaložily na podporu občanů, průmyslu a podnikání v podmínkách pandemie COVID-19 přes 3 biliony euro. Jakoby za okny začínal soudný den, Kyjev byl zasažen prachovou bouří, budovy získaly načervenalý odstín a v Černobylu vznikla další ohniska požáru kvůli silnému větru. Vladimír Putin zveřejnil rozhodnutí o osudu přehlídky vítězství a obrátil se na účastníky akce Nesmrtelný pluk. Přehlídka se rozhodně nebude konat 9. května, ale slíbil, že se v roce 2020 bude konat jak přehlídka, tak i pochod Nesmrtelného pluku. V Doněcké republice byly zjištěny další případy onemocnění koronavirem, informuje o tom Ministerstvo zdravotnictví. Britové si myslí, že úmrtnost na koronavirus je mnohem vyšší, než říká vláda. Za uplynulý den bylo hlášeno 861 nových úmrtí na koronavirus. Zelenský avizoval rozsáhlou výměnu zajatců po ukončení karantény. Prohlásil, že ukrajinská strana se snažila uskutečnit rozsáhlou výměnu už nyní a nečekat až na konec karantény. Pandemie koronaviru. Jde o uměle vyvolanou paniku nebo naopak o podcenění hrozby? Situace rozdělila lidi na 3 skupiny. Koronafoby, kteří s ochranou rouškou snad i spí, koronaskeptiky, kteří tvrdí, že koronavirus je nebezpečný pouze pro slabochy a neliší se příliš od běžné chřipky, a koronanihilisty, kteří považují všechno za smyšlenou hrozbu a cítí se spíše jako diváci nevydařené taškařice, případně že hrají na zbytečná omezení. Problém je, že hranice mezi těmito skupinami občas procházejí napříč rodinami, pracovními kolektivy i okruhy přátel a vedou k množství nepříjemných sporů. Neuvěřitelně efektivní práce. Italští lékaři poděkovali ruským kolegům za pomoc. Připomeňme, že koncem března do Itálie přiletělo 15 letadel ruského vojenského letectva s vojenskými virology a epidemiology. Zvýhodněný hypoteční program a subvencování stavebních společností byly zveřejněny výsledky setkání Putina se stavaři. Putin navrhl spouštění speciálního zvýhodněného hypotečního programu na nákup obydlí v luxusní třídě. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát a přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou.